Je to tady další výzva, další zábava. Přistupujte blíže, kupujte žetony, kupujte jízdu, další dobrodružství, další kolo, tady u nás na autodromu. Kámo, to byl vždycky můj sen, vole. Já nevím, v jakém prostředí jste vyrůstali vy, jo. Ale já jsem vyrůstal prostředí, kde kolotoče a pouť, která přijela jednou za rok, tak bylo to nejlepší, co se ti v životě mohlo stát. Doslova. Nic lepšího nebylo, jinak čus, hezký večer, metr pára, další stream a další povídání, další lolko, jdeme na to. Já jsem, že jo, vyrůstal velkou část dětství, jsem trávil buď to v Brně, nemusíte mě litovat, a nebo vlastně u rodiny na Vysočině, v malé vesničce, která jestli sčítá ty vole 1000 obyvatel, tak moc. A vlastně babička měla takový hrnečky, takový ale hezčí, tady ty jsou, já nevím, z IKEA nebo tak, ale ona měla takový ty starožitný, takový velký, takovou až jako kdyby mísu, nebo co to bylo. A do toho mi vždycky házela korunky. Házela mi tam prvně i 5 koruny, potom ty 5 koruny, prvně i 5 koruny a 2 koruny, a potom, když už přestávaly mít takovou hodnotu, tak už to byly jenom 5 koruny a 10 koruny, kde jsem to skončil, jo, a potom dokonce už to nebyly ani 5 koruny, pamatuju si, že ke konci už mi tam dávala jenom 10 koruny a 20 koruny, a sem tam to už byly kovový, tak se tam sem tam hodila i 50 koruna, kovová, ale to bylo ještě v takovém tom období, kdy to nebrali ani automaty ještě. Jestli pamatujete období, kdy když si hodil 50 korunu kovovou, tak automat udělal. Moje peníze nyní, váš kredit je nula. Bylo to docela dlouhá roba, ty vole, ještě do nedávna některý automaty, co jsem viděl, tak fakt nebrali ty 50 koruny, ale aspoň už to tam je vylepený, že jo. Ale když přišly 50 koruny kovový na místo papírových, tak to bylo úplně hrozný, jako tím se nedalo žádný automat, nic na mince se tím nedalo, vole, rozjet. Ani lístky na MHDčko, který jsi normálně kupoval v automatu, tak tam nešli koupit, že jo. Sebralo ti to, že jo, prachy. No, každopádně babička nám tam schovávala vždycky peníze, a prvně teda a vlastně mojí sestřenici a mě, potom už jenom mě a potom mýmu bratránkovi, protože sestřenice byla nejstarší, pak jsem byl já a pak máme ještě mladšího bratránka. No a tak nám tam babička celou dobu házela peníze, nebo respektive hlavně mě, pochopitelně. Pak kolem 10. tuším, nebo to bylo hovno, to možná bylo na konci. Na konci srpna přijela pouť a kámo, to bylo nejvíc. Prostě já si nepamatuju, jestli jsem byl někdy jako dítě šťastnější, než když přijela pouť. To byl celý můj život prostě, ta pouť. Jako, já jsem se na to těšil celý léto. Já jsem ani nevnímal, jestli je to na konci prázdnin, nebo tak. Já jsem jenom věděl, že přijde nějaký datum, že přijde nějaký měsíc, kdy já budu u babičky a přijede pouť. A ta pouť tam byla, nevím, 3-4 dny. Váně, nevím, jak dlouho trvá takhle jako pouť. No, což samozřejmě u nás nebyla vyloženě žádná matějská, ale jak je, prostě bylo náměstíčko, tam na tom náměstíčku byl takovej krásný rybníček a vedle toho rybníčku byl kostelíček, a vedle toho kostelíčku byla hospůdka, a vedle té hospůdky se většinou váleli vožralíčci a vedle těch vožralíčků už byla pouť. No a tam byly většinou labutě, a pak to vlastně, pamatuju si, že tam byly labutě a řetískáč, ten velký, a pak tam byly takový ty houpačky, na kterých si měl sedět a rodiče tě houpali, ale když jsi byl starší, tak ses takhle držel těch železných tyčí a takhle jsi to tam valil, vole, jak na rampě, že jo. Nebo jako, ještě mi řekněte, už si řekl, jak na nás někdo bavnul, ještě ne, Štěpánko. Promiň, jenom jsem odbočil. Ještě mi řekněte, že jste někdy byli na kolotočích nebo na pouti, když už jste byli jako starší děcka a nebyli jste na těch houpačkách a nehoupali jste se ve stoje, jak jste se drželi za ty tyče, že jo, protože to vždycky takhle byly nahoru tyče a tam byla ta lodička nebo co to je, a původně to je udělaný tak, že tam seděli dva lidi a takhle se to s něma, že jo, houpalo tam a zpátky, a tam chodil ten kolotočář a takhle vás, vole, odrážel, abyste se houpali tam a zpátky, a pak když jsi byl starší, tak si stál a prostě si se rozhoupával sám do absolutních limitů, jako. Kdo to neudělal, žije jenom na půl. Jo, kdo se nikdy nehoupal sám. Pak to se mnou jeblo, no tak to jsi debil, že jo. To s tím nemá nic společného, ale
No a tak jsme tam měli tady tyhle ty základní kolotoče. A pak, když se šlo nahoru do kopce, tak tam byla jedna střelnice, naproti ní byla druhá střelnice, to taky do posud. A pak tam je spoustu stánků, tam bylo se sladkostma a tam byla jednota. Potom, jo, takže když si představíš, bylo náměstíčko, kostelíček, hospudečka, rybníčíček, ožraleček, řetězáček a pak byla jednotečka nahoře po tom kopečku. A ono bylo všechno, jak kdyby, jak je to vesnička, jak je to všechno malinký, že jo. A no a tam byly ty sladkosti, žužu, to jsem nikdy nechápal, jak někomu chutnalo, žužu, takový to barevný duhový, to znáte, ne, to jste všichni asi žrali. Pak tam byly perníky, klasický takový ty, vole, pro maminku z lásky, pro dědečka, vole, pro dědečka z lásky. A pak tam byly takový ty různý voříšky v karamelu a tak dále. No a já teda jako musím říct, že absolutně, a jo, ještě tam byly takový ty gumový pendreky. Takový ty velký, tlustý, to bylo až později přišlo. A jak normálně máme rádi všichni jako takový ty klasický gumový pendreky, tak oni měli takový ty velký, tlustý gumový pendreky, fakt dlouhý. Já jsem tedy asi tam skoro, jo, turecký med, já jsem měl vždycky strach si něco koupit, protože mi bylo naprosto jasný, že oni s tím jezdí třeba 5 let, že jo, a dokud se to neprodá, tak to tam prostě vozej. Takže jako tam nemají úplně v plánu jako to měnit, jakože kamaráde, tady tohle to žužu bych už raději vyměnil, to už bude zkažený. Neřekl nikdy žádnej pouťař, nikdy. Jo, ale takže tak. No a já si pamatuju, že jako dítě jsem miloval labutě. Jako úplně malej harant jsem miloval prostě takový ty klasický labutě, jak jsi tam sedl a prostě ty s tebou jezdí nahoru, dolů, že jo, dětskám koupím kolotoč, kurva, však to známe. A to bylo jako malej harant a pak klasický řetískáč, který prostě, vole, rotoval tam jako vlastně ani nevím, proč to člověk má takovou radost, když ho akorát zaháknou do sedačky a lítají s ním takhle furt dokola, jo. Pak vlastně, jak už jsem byl starší, tak jako na zavolanou se rozhodli, že nechá, labutě vymění. Labutě byly vyměněny. Řetískáč posunuli ještě víc dozadu a místo labutí dali autodrom, pozor, takže to nebylo zas tak špatný, a pak tam přidali něco na původní místo toho řetískáče, ještě jednu atrakci, která byla úplně nová, byla naprosto vyhlášená, jo. Byla úplně nejhustější ze všech hustých věcí, bylo tam, vole, namalovaný prostě a blesky a auta a byl tam namalovaný Spider-Man, jak dělá takhle, a vedle toho byl Alice Cooper, jak dělá takhle, a vedle toho bylo, vole, auto, jak dělá, jak stojí, protože auto, že jo, dělá, nebo jak kdyby, jak dělá, že stojí, a bylo to prostě všechno strašně hustý. Samozřejmě na všechny obrázky měli nakoupený autorský práva, protože pochopitelně nemůžeš si jenom tak na kolotoč namalovat Spider-Mana, že jo, tam musíš mít práva od Marvelu, což zcela určitě tady tihleti kolotočáři měli. A jinak by to tam asi nemohli mít, že jo, logicky. No já nevím, jak se to jmenovalo, ale my jsme tomu říkali pavouk. Asi uhodnete proč, že jo. A bylo to prostě, mělo to takový jako tělíčko vevnitř a takhle z toho šly jako nožičky v podstatě. My jsme to viděli jako pavouka. Celý den, tak se večer a na tom byly sedačky. Takže to v podstatě byl řetískáč, ale celý takový obrovský a moderní. U nás se tomu říkalo mixer. Já myslím, že ono se to i mixer jmenovalo. Asi ne. Ne, počkej, to je něco jiného. Tady píšou atrakce mixer. Já to našel. Možná to někdo poznáte podle těch sedaček, jo? Poznáte to někdo? Takhle vypadaly ty sedačky a točilo se to dokola. A takhle, proto to vypadalo jak pavouk, že jo? A tam byly takový paraplíčka a takhle se to točilo různě. Jsme tomu říkali pavouk. Twister se to jmenovalo, já nevím. A to byla nová atrakce tam. Respekt, brácho. To je Twister, okej. Kámo. To tam jako přivezli jako novinku. A v ten moment, kámo, to bylo tak hustý. To byla úplná novinka. To ještě nikdo nikdy pomalu neviděl, podle mě. Ani v televizi. A teď ještě nějakýho týpka, který ho tam nasadili. Jak každá atrakce má nějakýho svýho týpka, který tam vždycky sedí takhle, vole. Takhle vždycky má, vole, tu startku, udržky, že jo. Vykuřuje a jenom sleduje, jak děcka vokukujou. Ten jeho stroj, kápeš. Já jsem si vždycky říkal, o můj bože, ten je tak cool.
To je úplně neuvěřitelný prostě. Já bych jednou chtěl něco takového taky mít, jako já bych jednou chtěl být taky tak cool, jako ten pán kolotočář tady s tímhletím kolotočem. To bylo prostě, on normálně balil děcka na to v podstatě. Excuse me, what? Jako to bylo stejný, jak když, vole, prostě u pláže sedí takhle miliardář, opřenej o svoje Lambo a kouří si ten doutníček a jenom sleduje, jak chodí ty holky okolo a dělají. Tak on tam, vole, takhle prostě seděl, opřenej, vole, vždycky o ten jeho kolotoč a jenom takhle vykuřoval a děcka chodili okolo, jakože... Mami! Mami! Jo, takže... A pak samozřejmě každý z nich měl vždycky jako tam tu svou budku, že jo, kde vybíral ty žetóny. A, nebo respektive prodával ty žetony a vybíral prachy, pochopitelně. A každý, že jo, měl mikrofon a každý měl úplně jiný hlášky vždycky. A tady tenhle ten týpek, ten byl nejvíc. Prostě v ten moment, když jsem ho slyšel, tak jsem si říkal, o můj bože, tak ten je hustý. Protože všichni kolotočáři jeli jakože, vždycky jeli jakože, přistupte blíž. Další kolo na našem řetízkáči začne za malej moment. Kupte si žeton. Zúčastněte se zábavy. Takhle prostě. Ale on tam vždycky jel. Jo, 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 jo! Další jízda, další zábava, adrenalin, máš strach? Nemáš! Přistup blíž, pavouk, už to pomalu rozjíždí! A vždycky... To jsem prostě, tam jsem musel... To jsem vždycky takhle úplně rozeřval. A teď to bylo přímo vedle toho kostela, ty vole, já si pamatuju, že... A vůbec se toho nebál. A hlavně byl ještě víc cool než všichni ostatní. No a úplně to jel neskutečným stylem. Hlavně, že ho to spoznal, že byl ten týpek cool, už jenom podle toho, že když si šel okolo pozdě v noci, což když jsem byl dítě, tak bylo třeba v 8 nebo v 9, tak všechno už bylo zhaslý, přehozený přes to plachty. A my jsme šli třeba z hřiště nebo něčeho takového, protože jsme do večera, že jo, byli venku. A prostě šel okolo a viděl se, jak tam ta jedna atrakce prostě svítí a ozývalo se. Jo, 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 přes den to není legální, ale teď už můžem. I pozadu a dvojnásobná rychlost. A takhle prostě jel ten týpek i v noci a normálně dokonce bavil takovým způsobem, že tam chodili i lidi jako dospělí potom z hospody vždycky a měli u toho, normálně u toho tam chlastali. To byl prostě neskutečný řízek, úplně neskutečný řízek. No ale pochopitelně, vzhledem k tomu, že tam jezdil třeba, já nevím, 3, 4, 5 let, tak i tohle tě po chvíli jako, jako přestane bavit. A to za prvý, za druhý jsem malinko zestárnul a za třetí ten týpek najednou zmizel. Prostě nebyl. Já si pamatuju, že jsme přijeli, to bylo druhý nebo třetí rok, co tam byla ta atrakce. A najednou tam nebyl ten týpek a místo něj si zase ozývalo. Další jízda, další zábava, přistupte blíže, kupujte žetony, užívejte si srandu, točíme se dokola, točíme se doprava, po chvíli se točíme i doleva, točíme se společně, přistupte další zábava. Jo prostě, a já jsem si úplně říkal, to si ze mě děláš prdel, ne, tak to prostě nebude, to prostě už jako nikdy nebude stejný, že jo. Já jsem předtím tak stál, protože to byla první atrakce, když jsme tam šli jako ze spoda. Vlastně jako od našich, tak to byla první atrakce, na kterou jsem narazil, tohle a ten řetízkáč. A já jsem tam stál a říkám, jakože ten kolotoč velmi pravděpodobně pojede stejně, ale já už na něj nechci. Prostě v ten moment jsem si uvědomil, že reklama prodává a že vlastně nikdy nešlo o to, jaký ten kolotoč je, ale že šlo jenom o toho řízka, který tam dělal takovou show a furt na nás řval, že prostě ten život už není stejný, když tady není a ten kolotoč mě nebaví. A tak jsem na to koukal, pomalu už se mi ronila slza, dokonce jsem byl tak moc jako smutnej, že jsem přemýšlel, že půjdu místo toho na řetízkáč a najednou slyším z druhé strany náměstí. Jo, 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 je tady party lavice, baby, nastup, jde se točit! A úplně, vole, štěstí! Tak se otočím, vole, zpátky a vidím, že tam je, vole, nová atrakce, kterou měl zase tady tenhle ten řízek, že jo? On byl asi nějaký markeťák a vždycky ho dali na tu novou atrakci. A byla tam taková ta lavice, která dělá tady tohleto. Víte co? Víte co myslím? Prostě, já nevím, no, jako... To jste viděli milionkrát, to bylo úplně všude, že jo, ta lavice. No a já vám ukážu fotku, ale to všichni znáte, v podstatě. Jo, ona je to zase strašná kvalita teda. A on to tam jenom bliknu. Tady takováhle lavice prostě. Jo, a jezdí nahoru, dolů, takhle furt.
Jo, taková ta lavice party prostě, nebo jak oni tomu říkali. A jako ta zase byla skvělá. A ještě k tomu byl ten řízek a já už jsem byl o něco starší. A já už jsem byl zase o něco starší, takže jsem vlastně úplně jako už na ty kolotoče klasický nebyl. A tohle bylo zase něco novýho. A hrozně mě to bavilo. A hlavně jsme tam chodili po 8. večerní, mezi 8. a 9. už jako do té starší skupiny teda. A tam už většinou právě byli puberťáci, anebo i už jako, i jako dospělí děcka, který tam třeba popíjeli, nebo dělali nějaký nekalosti, pelili tam venku večer po setmění, že jo? A hlavně ten týpek to v noci úplně jinak vohuloval. Prostě v těch 9 nebo v 8 večer, že jo, ten týpek prostě tam pustil jako dvojnásobný výkon a vzhůru nohama a nechával nás tam díl a nevím co všechno. A byla to jako fakt prdel, no. Takže to jsem si užil, ale mezi tím jsem to samozřejmě střídal hodně autodromem. A pak přišlo období, kdy mě kolotoče úplně přestali bavit. A všechny peníze, které mi babička našetřila, tak jsem na pouti utratil za a vím určitě, že nebudu jedinej a klidně mi hoďte jedničku, ať mi to potvrdíte. Ale za nekvalitní plastové airsoftky v obchodech, které byly nad těma obchodama se sladkostma a ve střelnici. Já jsem chodil potom na střelnici a tam jsem utrácel hrozně moc peněz. Vlastně jsem nedokázal jako... Napič, já jsem miloval autíčka. Ve většině se z toho vždy stalo demoliční derby a jako desetiletý kluk jsem měl hroznou prdel, když jsem do random borce a hodil ho do protisměru. Kermite to dělá úplně každej, podle mě. Jako kdo nedělal demoliční derby v autodromu, jako by nežil. Hlavně nejlepší byli takový ti přizdi sráčové, kteří začali... proč do mě bouráš? Já jsem tady chtěl jezdit jenom do kolečka. V jednom směru pořád dokola, já mám jenom takhle mírně zatočený volant a půl plynu. Proč tam leze ten kretén? Teď to má být prdel, že jo? Tam jedeš, vole, doprava, doleva, do někoho nabouráš, vycouváš. Tam se nemá jezdit furt dokola, o to není. Jo, to bylo úplně hrozně otravný tady tohle, to takovýhle troubové, těch tam bylo vždycky strašně moc. Já jsem schválně čekal, když jsem viděl, že tam byli starší kluci. A když tam neležil evidentně nějaký člověk, který tam nastupoval, jakože když se dotknu tady tohle kraje, tak si zašpiním košily. Když jsem viděl, že tam leze někdo takovej, tak jsem tam prostě nešel a počkal jsem si na další jízdu s tím žetónem. Oni nám zakázali narážet. Já nemluvím o tom, že jsi musel do někoho záměrně narážet, ale byli lidi, kteří vyloženě jeli pomalu a když se ťuknul nebo něco, tak se z toho mohli posrat. Každopádně, já jsem utrácel hrozně moc peněz na té střelnici a za ty airsoftky. A na té střelnici to dokonce došlo tak strašně daleko, že jsem tam jednou utratil, já nevím, asi 3 kila za den, což bylo fakt dost peněz v té době, že jo, zvláště ještě prostě pro malýho kluka, který mu to našetřila babička. A pamatuju si, že mi tehdy jako přišel za mnou děda a říkal, tebe to baví, viď, to střílení. A říkám, no jo, to jo. A on, a co jsi teda vystřílel? A já říkám, no tak jednu kytičku a tady toho malýho medvídka. A to bylo skvělý, děda byl v tomhletom výborný, budíš mu země lehká. A tak mi vytáhnul a vyčistil starou, ne špuntovku, vole, jak se to jmenuje. Vzduchovku, jo, děkuji, tomu říkal špuntovka vždycky. K tomu mi koupil 200 diabolek a udělal mi 3 obtížnosti cíle a učil mě na zahradě. A mě to bavilo třeba 6 hodin denně, 8, 10, furt. Já jsem to mohl dělat furt. To strašně moc bavilo, strašně moc. A dědovi už začalo jebat z toho, protože už ho to docela rozčilovalo. A potom jsem, že jo, přišel do té, vole, do té střelnice. To byla parádička, ty vole. Potom jsem přišel do té střelnice, to bylo rok na to v podstatě. Já jsem takhle trávil tam jako celý léto, v podstatě další. Jo, že po té poslední pouti uběhl rok a pak 2-3 měsíce jsem jenom s dědou se to učil na zahradě a tak dále. A pak jsem přišel do té střelnice, kámo, ti nechápali, vole. To, že měli zbroušenou mušku, jim vůbec nepomohlo. A zakroucenou, vole, tu.
A to, že byla zakroucená, zbroušená, to je úplně jedno. Ty vole, já jsem tam jel levou, pravou, na válečky, na velký cíl, na malej cíl, na velkou kytku, na malou kytku a pospátku a ze zadu a ze zavřenýma očima, vole. Já jsem tam vystříhal úplně všechno, asi pamatuju. A to bylo fantastický, jako. A utratil jsem tam stejně asi jako ty stejný peníze, protože jsem měl hroznou radost z toho, že mi to tak moc jde. Že jsem se tam stal takovou atrakcí potom, že jo, že vždycky, když je někdo okolo, tak úplně čuměl na mě, takový malej harant, vole, to tam vždycky to... Dokonce si pamatuju, že jsem řekl jednou něco, co bylo asi krajně nevhodný a ponižující pro jednoho pána, ale já jsem to jako dítě myslel dobře, že jo. Já jsem to vůbec nemyslel tak, jak jsem to řekl, protože tam byl nějaký chlap a měl vedle sebe nějakou vole kócu a teď děvucha tam stála jakože a týpek jakože teď to dám, vole, vedle, že jo. A zase další, tady máte pade, dejte mi další, jo. A zase už to dám. A dívka zase. A si pamatuju, že jsem se tak naklonil k tomu pánovi a říkám, dobrý den, chcete pomoct? Poté, co viděli, že jsem tam sundal asi 3 ty kytky. Tak tři ze tří, zatímco on nebylo sundat ani jednu. To bylo hrozně vtipný. A týpek se začal smát a řekl, že jsem hodnej, ale že nepotřebuje. A mě vůbec, já jsem říkal, co je, tak když mu to najde, proč nechce pomoct? Já jsem vůbec nechápal, co je na tom jako špatnýho, že jo, nebo jako pro... Mně to připadalo naprosto v pořádku. A nicméně to byla taková jako vtipná chvíle. Týpek to vzal jako v pohodě, smál se, já si pamatuju doteď. Ale já jsem v té době vlastně úplně nechápal, proč se mi směje, jako. Já jsem se mohl smát jemu, že jo, jako. Hrozný. No a pak samozřejmě ty kuličkovky, které jsme kupovali na těch stáncích, tak byly takový ty kuličkovky, který když si jako dvakrát nabil, což znamenalo, že ten slepený plast musel mírně natáhnout do zádu, tak velmi pravděpodobně se hnedka potom jako rozbila, že jo. Takže prostě to byly takový ty jako kvalitky. To byly takový ty velký kvalitky, který když vydrželi do konce dne, tak byly... Tak byly samozřejmě jako fantastický, ale většinou spíš ne, no. Exabitíku, to by moc díky zapádil. Jedinou atrakci, kterou jsme měli kterou jsem na pouti naprosto miloval, se jmenovala dělová koule. Ocelová koule vevnitř dvě místa, zaháknuté na gumu a vystřelilo tě to do tramtárie. Jeden lístek 200 pade, za celou kouli tím pádem 5 kilo. Ty vole, počkej, ale tak to už jsou takový ty velký atrakce, ne? Který, já vím, že to už není jako na vesnici něco malýho, to už pak bejvá v těch větších městech a tak. Já třeba vím, že v Brně máme... v Brně máme jako kdyby docela málo věcí, které stojí za zmínku, nebudu vám lhát. A jedna z nich je samozřejmě to, co teďka schytává zase hrozný hejt a tak dále. A to je Ignis Brunensis. Nevím, jestli to znáte. Ale vy, co bydlíte v Brně nebo v okolí, tak 100% to znáte a 100% jste na tom několikrát byli. A to jsou soutěže v ohňostrojích. A soutěže v ohňostrojích vlastně z celého světa, nebo z Evropy, teď nevím, myslím, že z Evropy možná. A vlastně vždycky ten je jeden večer, kdy na nějakou muziku nějaká země dělá přehlídku svého ohňostroje a soutěží, kdo má hezčí choreografii a hezčí ohňostroj. Je to naprosto jako fantastický, je to nádherný. Ale hlavně, jako v Brně to funguje tak, že jako hele, večer jsou ohňostroje, takže se nemůžeš hrát. Jo, jakože vlastně je z toho, je to velká party, převlečená za to, že nahoře je něco, co dělá boom a smrdí to. Ale vlastně je to jako obrovská party a tahle party se častokrát odehrává na tom, na přehradě brněnské, neboli u nás na Priglu. A u toho jsou tam vždycky, nebo bejvají tam, ty kolotoče, právě tady tyhle ty velký, jako třeba volný pád a tak dále, anebo taková ta koule na gumě, to je nejspíš ono, co jsi teďka popisoval. A bývá tam i taková obrovitánská střelnice, jako fakt gigantická, přísahal bych, že je to největší střelnice, kterou jsi kdy viděl. A když tam přijdeš, tak zjistíš, že to není střelnice, to je na ní to nejlepší, ale že si tam jenom můžeš koupit plešáka. Takže tam každý frajer jde jakože, pojď se má dívko, já ti ukážu, jaký jsem chlap. Přijde tam a oni mu řeknou, tak to máte medvídka za 800 a on, za
zas takový chlap nejsem! Jo, jakože, a většinou jsou to takový škaredý malý plišáci. My jsme tam teďka byli nedávno se Štěpánkou a vlastně bylo to, když ta korona, když korona začínala, myslím, tak nějak, a byly tam nějaký tady tyhle ty pouťový atrakce, ještě nebyl úplný lockdown, že jo, tady tohle to běželo, a byly tam automaty, normálně, vole, gamblící, ale ne takový ty, kde točíš skiny do CSK, nebo to, co tam, vole, točí někteří streameři, vole, jakože, jak v nonstopáči, ale takový ty, že hodíš 20 korun, a teď se ozve, a tak dáš dalších 20 korun, že jo? A zase... A prostě nikdy nic nevytáhneš. Takový to, jak prostě ty pařáty jsou ještě dělaný tak, že to prostě jako nejde vytáhnout, že to vždycky z toho sklouzne v podstatě, že jo? Víte co? To prostě ještě takhle prohnutý, takže ty máš pocit, že cokoliv, co chytneš, i když to držíš sebe pevněji, tak jak to jede nahoru, tak to vždycky pustíš toho plišáka nebo něco takovýho. A jo, teď to stojí asi páďo nebo něco takovýho. A já si pamatuju, že Štěpánka přišla a řekla, já chci plišáka, já ho musím mít. A říkám, Štěpánko, to je hrozná blbot. Ne, já chci plišáka. A říkám, ale prosím tě, to je, vole, skem, to je vyloženě udělaný tak, že ten plišák nejde vytáhnout, to může jenom naprostej debil, prostě jenom úplný kretén tam půjde a dá jim ty peníze, úplný debil tam půjde se o to snažit, to je naprostej trouba prostě, kdo to udělá, jako, to prostě ten člověk u mě skončil, v ten moment člověk má 3 IQ a tak říkám, tak dobře, a teď jsem tam takhle šel, takhle jsem měl, že jo, ty, to jsou vršky od piva, teda takhle jsem měl ty peníze, tak jsem to tam hodil, že jo, takhle jsem najel, vole, chytil jsem hračku, vytáhnu ji nahoru, že jo, říkám, no a podívej se, jo, teď to vyjelo nahoru, teď to sklouzlo dolů, teď to spadlo, vole, a nic. Říkám, no to je přesně to, co jsi chtěla, prostě to nejde, vole, to prostě je to úplně k ničemu, vole, to nemá cenu se o to pokoušet, to prostě nefunguje, to tak, vole, není, že jo, a ona, a říkám, ježišmarja, tak jsem tam hodil další, vole, zajelo to dolů, vole, chytil jsem nějaký osoba, a najednou jsem byl venku. A teď vedle ta Štěpánka. Že jo, a já, vole, kámo, já jsem říkal, no tak jako jak jsem ti říkal, ono to nejde, ale tak když seš, vole, chápeš, jakože normálním lidem to nejde, ale tak jako, to víš, holka, jakože není to snadný, ale rozumíš, jo, tak jako, je to prostě, když seš prostě, potřebuješ jako k tomu určitou dávku, chápeš, jo, jakože. Bylo to super. To bylo naposledy, co jsem si připadal výjimečnej. A... Ale teda musím říct, že jsem nikdy neměl tak dobrý pocit z toho, že se mi něco povedlo. A jako bylo to fantastický. Připadal jsem si jako samurajský bojovník, který právě, vole, setnul hlavu, vole, 6 drakům pro to, aby zachránil svou princeznu. Až na to, že jsem místo toho proházel 100 korun do automatu a vylosoval jsem si plišatýho, vole, losa. Nebo sova, nebo, vole, co to bylo za rybu. Nevím, něco takovýho. Máme to tady někde, to zvíře, podle mě je dole. Štěpánka vám to pak může přinést ukázat, když tak. Jo, já jsem říkal, hele, a tohle to si musíš schovat, protože tohle to jednou ukážeme. Nebo já, no, to jednou ukážu svýmu dítěti nějakýmu, nebo něco takovýmu. Něčemu takovýmu, nebo jak se to říká. Potřebuješ k tomu určitou dávku alkoholu? No tak to nikoliv, já jsem byl naprosto střízlivý teda. Ten automat, to je takový scam train, no jako on ti vždycky jebejtne, že už to máš jenom kousek. Nejhorší je, když si vytáhneš nějakýho toho plišáka, poposuneš ho směrem nahoru a pak tam vlastně jako kdyby zůstane na vrcholu a ty už říkáš, a další pokus už ho skoro mám, že jo? To je to nejhorší, co se ti může stát. No a nezapomeň napsat nějaký pěkný komentář a hodit zvoneček, aby ti další videa ze série neunikly. O můj bože, děkuju moc. Čau.